Čau všichni, vítejte u dalšího videa. Tentokrát vyrážíme do Ubudu, nezůstáváme v Čangu, dáváme si takový one day trip, protože jsem se dozvěděl, že tam postavili pár měsíců zpátky nádherný skatepark s celým sportovním areálem a okolo celého Ubudu jsou Rice Field a Rice Terrace, což je takový ten symbol Bali, klasický zelený poschodovitý terasy a je to nádherný, fotogenický, takže doufám, že se vám to bude líbit na záběrech. A dokonce jsem sebou vzal hosta, nebo spíš ten host vzal mě a za chvíli vám ji představím, jo? Takže jedem, házíme toho skejta a vyrážíme na Shuttle s Vajanem, což je náš borec, který nás odveze do Ubudu a jede za mnou tam. Dali jsme si krátkou zastávku ještě tady kousek od Ubudu a já už tady mám dnešního hosta, dnešního videa. On to zas tak není ani můj host, protože spíš já jsem její host. No. Tohle je Klára, která žije na Bali a má tady i dokonce takovou superovou cestovku, která se vám stoprocentně bude hodit, jestli sem někdy pojedete. No, nejenom sem. Ano, přesně tak. Já doufám, že jaký pojedu s ní někdy kolem světa, hele. Každopádně good mod. Je to tak? Good mood, já vám to určitě tam ještě napíšu. Každopádně my jsme i kabili se mrknout na hotel, který má pro svý hosty a jedeme ještě do toho Ubudu. Tam si dáme ten skatepark, superovej areál, mrkneme se na rejžový pole a užijeme si krásný den, co Kláry? Určitě. Sorry, jako, tohle je největší strop, hele. Tady za náma úplně luxusní bazén, hned za ním basketový hřiště a za tím basketovým hřištěm je obrovský novej betonový skatepark a já jsem ho čekoval na Instagramu a vypadá fakt super, jak nějaká street league plaza. Tak jsem na to zvědavej. Cože tady mají za stopané, prosím tě? Gym, sauna, bazén, skatepark, basket, všechno za 150. To je neuvěřitelný a my jsme přišli po 12. hodině a paní nám říká, že to máme za 50, takže za 50 tisíc rupí, což je 75 korun. To je neuvěřitelný, až je dostanete ručníka, já se ho odvezu do Prahy. Jako první jsme navštívili posilovnu, ale tady moc času to trávit nebudeme, hele, protože se jdeme najíst. Ale vypadá to fakt nejlíp, s takovýmhle krásným výhledem, jo. Jako první jsme si samozřejmě dali jídlo. Já jsem čekal, že to aspoň bude napálený tady cenově a ono vůbec. Je tady jídlo, zelený kari, veganský, kokos, všechno dohromady, tak 130 korun. Jste v tomhle luxusu. Nádhera, já se na to těším. Já absolutně nemůžu uvěřit tomu, co se tady na Bali děje. Koukejte, prostě za mnou. Celý tenhle skatepark tady vzniknul během chvilky, co jsem tady nebyl. Nebyl jsem tady asi 5 měsíců prostě a nic se tady nedělo. Každopádně tohle co za mnou je další úlet. Je tady basketbalový hřiště a úplně tamhle vzadu je ještě swimming pool. Dá se tam skákat, může se tam počilovat, vlastně všechno, co už jsem vám před chvílí říkal. Je to fakt úlet. Já si jdu zkusit samozřejmě zaskejtovat, akorát nevím, kdo mě bude točit, protože Klára asi moc nedá točení skateboardingu, takže uvidíme, snad tam nějaký triky dám. A ještě vám to ukážu, jak to tady kompletně vypadá. Nechápu, jestli ještě sedíte doma, protože tohle, co je za mnou, co jsem vám teďka ukázal, je fakt naprostej úlet. Tady ve spojení s tímhle svým areálem, já vím, že se furt opakuju, ale já jsem z toho úplně u vytržení. Jdu se teďka hecnout, něco zkusit natočit, nějak to snad zvládnu a vy koukejte hledat letenky a mazejte, upalujte na Bali, tohle to je novej Woodward místní.
Tak ve skateparku dneska končím. Je to strašně namáhavý v tom vedru, ale něco jsme se natočili. Teďka se jdu pomalu, ale jistě vyvalit sem, protože tam strávím zbytek dne. Úlet v tomhle vedru jezdit, ale zvyknete si za chvíli snad, no. Tohle kolem mě to je čapí hnízdo, ne? Uříznutý. Strašný vedro. Takže menší technická, strašně moc se všem omlouvám, tohle video asi budu muset předčasně ukončit. Jestli jste si všimli, že je teďka točený na telefon, protože jsem úplnej debil doslova a lempl. A tamhle z toho, počkej, to funguje teďka, já vůbec s tím telefonem neumím. Tamhle z toho jsem skočil s GoPrem do vody, což je úplně v pohodě, protože sedmička vlastně to všechno krásně bere. Akorát to GoPro nemělo zavřený case na baterku, takže mi tam natekla voda, nemělo zavřený case na nabíjení, takže mi tam taky natekla voda. Najednou to začalo všechno možně pípat, blbnout a svítit všemožnýma barvama, takže super, takže jsem se asi 2 hodiny rozčiloval a jdu teďka řešit, jak dostanu co nejrychlejší GoPro na Bali z Prahy. Takže se mi klidně v komentářích vysmějte. Každopádně díky moc, doufám, že se vám tohle video z úvodu líbilo. Já se sem 100% na pár dnů ještě vrátím a udělám trošku taky z města, protože je tam spousta památek, spousta věcí, spousta chrámů, který doufám, že se mnou hromadně uvidíte. A vůbec nevím, jestli mám koukat vždycky na to červený nahrávání anebo do té kamerky. Každopádně díky moc, dejte like, share, oběd taky samozřejmě a odběr. Díky, čau.